Takže jo, já vás tady vítám, vysílání 7 Days to Die, experimentál verze. Jdeme se podívat ven, co se kde děje, co na nás vybafne. Tak, já jsem si tady jeden kvestíček, takže ho vrátím traderovi. Něco proskoumali, něco málo. Ale nic zásadního. Takže. Incoming enemies, prepare for conflict. No. A lezou, to mám rád. Co zase na nás jde vybavne. Si nakráčíme do horty. A pan z motorka. To, co máme předtím, to máme. A zkusíme mu poslat jednu na dálku. Ne. No toho nebo drobná, takže... To breakuje. Jo, no tak. Dobře, no. Incoming enemies, prepare for conflict. A dorazí. Tak, přebít. No, tak jdeme dál. Jsme si tam vysadili, už to tady hezky roste. Čekaj, já mám... Já to mám něco na prodej, nějaký krát mám. Další prvý. No to je teda... Dneska úroda. Ale to není tak silný. Buď to není federál. Jo, to si vypla ten normální. No, je takový pošmourno mlha. Tak, jsem vydavej na odměnu. Ty odměny trošku aktualizovaly, takže... Občas jde získat zajímavé věci. Tak... Víme, jak na nás bude hodně než to bude. Your money is welcome here. Thank you, survivor. My family and I are in your debt. You're in the reward. Tak, jaký máš pro nás? Supply, jasně. It's rare to find honor in these dark times. Teď to nějaký dělali, že se na vás padnou moby, jako při tom kopání. Kudy? Díváme se na mapu. Jo, ještě je to zalomen. Tak, to je dobrý. No tam pak totiž od něj běhají kočičky a ty mi neradí. Tak já si připravím
To máme pistolku přebít, to jsem zase někde střílel. Jako kovboj, tak, výborně. Tak, a on tam. Takový to bude nejlepší. Přes hory, přes doly. Máme swap se loot? Ne. Swap lootu jednou za týden, takže počítám až tak 8. 9. den, kdy se to swapne. O, ale tu vajíčka. Tak. Jakou mám smůlu na to jídlo? Jako jeho dost, nejvíc má masa, jo, ale nechci vůbec to obyčejné pečené, ale povařené, ale takhle s vajíčkem nějaký pochutí musí dělat. Tak co? Je tady poměrně dost těch vlhků. Takže zemboně. To je daleko. Je to tady hrdíčka. Vidím druhýho. Tak jo. I've got a bad feeling about this. Já ne. O, oh, ta sedla. Tak, jsou dva, vidí dalších šest. Když se to dobře načasuje, tak to jde, ale snívá zahná do úzkých. A to si, si to nebyla horda. Ale radši bych ji měl teď, než začnu kopat. To je největší sranda, víš. Začnete kopat, vlezete do díry. A vám to spadne za záda horky. Já, tak tady už jsem někdy byl. Tady už jsme někdy běželi. Už jsi tam byl pro sníh. Železo. No. A jo, ale tady nový značení těch questů. Už tam máte kruh, ale otazník a ono to tam vygeneruje. Prostě. Počkejme to ještě opravím. Se nezdržujeme. Protože tento už je myslím dvojkový supply a to se docela hodně posouvá. Takže tady z toho kruhu nás to za chvilku požené úplně kamy. No. Já už mám i ocelovou lopatu, ale jenom jedničkovou. Tak mi přijde tahle šestková lepší. A hlavně můžu opravit jenom šetrákem. Si ještě užívám tady tu. Tak. No, jsem něco vyslech. Ano. Mě tam totiž přidali jako zůstaň v perimetru. A oh, to je jeden. Jsou nějaký další, ale daleko.
putain. Même si la compacte ou pas. Radši zrychluji, že mi to padne na hlavu. On to teda moc hátek neveme, jo, ten se cuk, třeba 20-30, no, proč zbytečný, že? Pofrujem se, rychle vyběhnu. Incoming enemies, prepare for conflict. Gosh. A pojďte. Takže to jsem říkal. Tak, co ty? Pojď, třebuji XPčka. Padlo ta ruka, tyjo. Tak, honem. Rychle. Traderovi a vzít ten druhý supplyko. Z toho jsme získali jídlo. Já jsem jinak byl dneska pro airdrop, bo včera, a mám tam ještě nerozbalený, jsem koukal, taková novinka bundle, ale nevím, co z toho vypadne. Jsem říkal, že si to rozbalím až s váma. Zvědavej, co to je. A to vičky. O, jako. Jich zahodil taky prázdnou sklenici a kamen. Jinak loot máme nastavený klasicky na 100%. No a. Respawn punktu. Jednou za týden. Nějaký to železo bych ještě kalčky. Co nám láká, nepotřebuji. Asi tam potřebuji udělat to. Pastičky, abych měl železný. Jak jsou ty zombíci tady silnější, tak moji ty dřevěný moc nejsou. Ale tak. Ale ten bron je občas tak lekné. Tak. Byli. Pojďte XPčka zdarma. Já zajíc mi to vyplašil. Nevyplašil. No co je, frajere, pojď. No paní ještě, slyšela, že se tu střílí. Ztratila hlavu z toho.
kde ta se vzala? Tady jsme dropli kudličku, to jsem měl reverse. Takže ten bonek knife, ten už byl za zenitem. Jo, to je ta další paní. No. No, čížnost máme zatím furt nenomáda. A trojku. Si to trošku protestuju. Baj se líbí, bavíme, by to chtěl dát na čtyřku. No. Zatím je to čas náročný. Tak. Ty vole, můj cáknul. Aj zvyk jde. Tak, stíhneme ještě ten druhý. Aspoň na brata vykopat. No. Greetings, stranger. I've got the best deals. Well earned, traveler. Antibiotika. No, spírko nepoužívám, takže jenom antibiotika. Can you help me with my well? Let's get the ball rolling. Ať se koule točí, no. Tak, co tady má? Majník. Lidi, více lidi. Machine gun. Jsou krásníci. Malý klasika. Tyjo, za mě 240, já se nevím. No. Tady pistolku, to máme. To si to radši dropnu, nebo vyrobím. To nic. Ale to dám ti steroidy, ty já nepoužívám. Safe travels. Tak. Máme naše. All systems go. How may I help? Dáme do ní nějaký bordel. Teď se nemusíme vracet. Sebe. Penkillery, tohle. Si tam tebe. Ty, já jsem si do něj nedal jídlo, já myslel, že jsem si dal. O. No, ještě vydrží. Pojď. Jsem si myslel, že jsem do něj dal jídlo a pití, já nedal. No, no, co se. Tak. Ale mám to skoro. Stejný směr, jakožto, když se nám ukáže mapa. To jsem zvědavý, kde to je. To. Ty jo, doufám, že to není až někde na kopci. Jako jo, dobrý, přesně. Dobře, ale... Jestli to bude zase nějaký kopec, ty. No nevím, nevidíme. Tak, běžte, napiju se. No. Já myslím, že to bude jen tak, tak tam doběhnout a
Tak, nebudu koukat nalevo, napravo. Co nejrychleji tam. To je teda směrná. Dobrý. No, připravený, kdyby náhodou. Aha, tuši. To je občas to udělá takový jeskyní systémy. A je, že tady byl ty lumberjackové, to jsou. A kočičky, na tom si dává pozor. No a kočička s tou není sranda. A o kom se mluvívá, daleko nebývá. No, uvažuji, jestli si teda nevykraftím z patáče. Protože fakt jako bych nerad zakdákal. Tak, nech si tady, tady si, tady tam, tady si prav. Tak. Dáme si sem bedrouku. Protože jak ty dítáme ty zvířátka mi. Teď se mi otvírá kudla v kapse. Slidnem dojí. Vole, ona je tam ještě další. Master, we are not alone. O, je to tady. Potvora jedna. No, stane se. Takže nám zůstal jenom tool belt. 4 náboje. Takový zombík tady. A tohle vyřešíme hned. Kutička šla pryč. O, ty vole.
Pelo menos uma moça pra tirar. Incoming enemies, prepare for conflict. Tirám, vole, kvůli nás pokočce. Už nejsi nepřítel. To byla jiná challenge, ty. No, čičiny jsou docela... docela zrádní. Ale tak. To je 20 masa. No. Sezonem všechno přebít. Půjdu za dobrodružství, ono totiž se tady resvapne za chvilku ta čičina znova. Nebo v nějakým blízkým rádiusu. Smrtelný zima, ty jo. To je sportovec, ty. Ještě jen takhle jako rozlíhne. Nikdy něco. A vypadá to, že by mohl být klid. Ještě nějaké kroky. Ty vole, on je tam tenhle píčus. Incoming enemies, prepare for conflict. Jo. Pojď ty svině. Ale. Přebíto, jsi připravený. Tak, ven quest. Kopej, jo. Je o život. Tak je. To je krajinka míru milovná. Já vás ti chci žrat zvířata, pak třeba ruci. Já, starý se tady zase vylíp. No takhle jo. Ty upadl na to. Hej, plátnu, ty jo. Je hajzlí. Tady bude zase nějaký. Pojď, no. Incoming enemies, prepare for conflict. Muziky. Ty vole. Ha, celé. Do prdele. Máš asi, máš aspoň metu sebe. Máš, jo. Brazion. Co podíváme? Great to see you, Master. Jo,
mamy, tady máme plus. Tak. Jsem zvědavý, co to ještě na mě svapne, než já to vykopu. Hlavně ne už čičinku. Že? Je to vidí, jakože. No, jsme mokrý, no. Pioneer. Pifle. Drej. A my jim zdrhneme, to šleme na souboje. Onem do zelenýho, tady to známe, tady přijde na nejvých pejsek. A nebo tlusťok. Je? Ty nikdo neříkal, že si nemáš také na nás bafat. Se pak lekáme. To je to. Ne, tak pridrž už to stihnu. Je málo, na 500 metrů. No vidíš. Vidíš, bych mohl. Nebudu bojovat a jenom poběžit. Tak to stihnu. Já zadýchám ty. A už mi došla šťáva. A jo, stihneme to jen tak, tak. Celý den. Co si to vykopne těsně před odezdání. A další jámo. Co job? Clear lumbi. Farmička. No, uvidíme. Tak, či nejdříve. Máme. No, jsem mohl taky prvnit, ale dobře. Půjdeme domů. Já si tam vezmu s sebou jídlo. Tady nemáme jídlo. Teda si teď něco budeme vyrábět, dělat, protože kol tady 4. dne nechcete být v noci venku. Takže já se vrátím.
Ça y remet ça. Je vais avoir expliqué ta suite. Provizorní ropy. No, v sestrinách pak mám se bránit. Tak, zavři, zamkni a nikoho nepouští. Tak. Já. Tak, něco se tady vyrobí. Jo, jsem dal své masíčka. Tak, kolenko, přesně. Kolej máme tady. Sičky. Týčka. No, jsem doma. Tak stačí bojle tady používat. Sičky, ještě mám tady pečený brambory. Jasně. Teď. Super. Štíčka. Boiler. Bordel. A boiler. Tak jedno. Tak, tady tam mám bráz. Tady tam je. Tady tam je. Tady dáváme co? Jo, tady dávám písek a klej, jasně. Tady dáváme ještě písek. To musíme udělat všechno pořád. Tohle. To přes den. Teď nebudu to pustit. Ano. Čku mám. Čtyř si. It is a pleasure to serve. Já padnu po menu a vyběhnu někam zase do boje. Když bych ho vyložil. Tak, tady nepotřebuje. Ječky, když si se tu vzal opravá skladivo. To si pěkná bočka. Tam. Učí. Tak. Květe. A prázdné flašky. Vlastně. Já musím ještě další. Další cankovodu. Máme těch luček. Klu. Jo, vlastně já jsem dělal lůčka. Parky ty taky máme, tak děláme jenom obyčejnou vodu. Jo, pak ještě nesmím. Ale to nesmím. Zemnou bedrou a znova ji položit, protože bych se ocitl tam
případě smrti znovu v tom. A udělali nám tam dělají multiatory a pak bojové vlastně. Čeká to čupě to. Kolik nám tady energie. Ten se má jak vlázný tady. Jo, a já jsem chtěl s váma tady si ukázat ty věci, co jsme. Tady to. Tak. Crystal Pipe Bumble. Se na to podíváme. Open. Jo, jsem dostal do samý trikou, ale je aspoň full. Full ve stavu. A tady jsme dostali aspoň 3. Ale tak modifikujeme, tam nejde dát nic. Aha, co tady? No, tady jde dát aspoň něco. On se nám zvýší. Tak, tady to ukáž. Takže nic. Tak, přebijeme. Teda odložím tady, když věděl, co jsme dostali a co jsme nedostali. Tak, milé bundle, book bundle, musím to dělat. Ne, ale, vím, že to už jsou věci, co já mám. Ale tohle bude taky nejde tomu. Modifí. Tak to si můžeme přidat. No a tady přidáme. To bych náhodou kop taky něčím do něčeho jiného. Termín. Tak. Máme tu dvě. Book bundle. No, 3 knížky, jen jednu neumím. Real life fast, jasně, super. Aha, fight the duster. A více dimitři do medvědů. Tak to jo, to se nám hodí. Co dostaneme tady? No, šumíme. Teďka, Lucky Letter. To je fajn, obrázím loop, jasně, to je super. Cracked Exploding Arrow, no. Arrow and Bolts, jasně, tak asi dám to půjde na prodej. Tak. Ammo crafting bundle.
Scrap a bambù. Tady mám všechno vykraštěný. A mě to hoří a nechává to poutává pozornost. O, je tam chvíta ticho letí. Tak, podíváme se, co dostaneme. Je trojkový set scrap armor. Vím, že bych byl těžce nepohyblivý, to asi nevím. Tak. Znamená, že to dáme za tím sem. Druhý bundle teda ani nebudu otvírat, to předpokládám, že to je to samý. Půl bundle, na to jsem vydavej. To jsem vydavej, co to bude. A farm bundle. Ammo crafting bundle. To zní taky zajímavé. Jo, tak to je na ty napatelně tady. Tady to. No, zvířátko se nám chytlo. Co, pojďme se podívat ten. No, jak jdeme. Nějaká svině. Tam je nějaká svíně. Půjdeme. Zombík mi tam dýchá záda. Zatím jsme doma. Noc nemám rád. Zavři dvířka. No, takže jsme dostali nějaké náboje, hlavičky, pambu, to se nám hodí, když budeme kraftit, když budeme mít workbench teda, bych to řekl přesněji. No, tak. Tohle fajn panula. Jo, to dostaneme i ploty, jo. To je hodně hezký. Hodně hezký. To si tady dám, jo. Kopičku, tohle, jasně. No, a z toho jídla. Jsem dělal, jak funguje tohle. Panula. 10 místů. Polivečka. No, to už je slabší, ale místů 10 míst. To jsou krásné věci. Paráda. Ono nebude, zkouvám to. No. Tak, šup.
certain. Certains des équilibres de top qu'il y a bien. Non. Je suis tellement là où c'est bien. Quoi? Ma ça se passe que j'ai les questions. Il faut que tu fasses tu fasses. Comme ça, vous êtes là, si c'est ton idée, vous venez. A ještě potřebujeme nějaký lepší zbraně, no. Jste viděli tam ty, na ty lišky, teda na ty kočičky, to nebylo ještě jako. Jsme potřebovali buď nějakou automatiku nebo lepší snajprovku. Co prostě po cestě kolik se můžou prokopat tady, tady jsem ještě dal mezi dírku. Seznám, tak jsem schopný si tady vystřelit. To by nedopadlo dobře. No, co to nechám tady? To je našem bordel boxu. Takže to jsem akorát doběh od airdropu a všechny bordel jsem vyházel. To tak vypadá. Tak. Teď vaříme lepší. A jako ze začátku budu všechno, že? Tak. Tady ostatní se tady. Vyjímalo si mám ještě klapen jeden. Takže nebo drpnout někde. Až budu dělat workbench. A chci ještě vykopat jednu místnost. Myslel jsem, že budu jako, že kopat v noci, ale nemyslím, že je to dobrý nápad teď. Jen jakože trošku vidíme první odezvu. Jsou ti zombíci trošku takový senzitivnější. Tady dávám lík. Si říkal, že nikdo nemám.
No, there are usually there are some things though. That is machine thing. Tak to bude jiné. Já jsem si poříkala, to je dostačující a to nemusí. Tak koukám. Přátelé, čas dokážou zatopit, tak. Jakých teda, tak takhle. Já většinou všechno řeším na míličko, když můžu, nebo lukem. Jako se sebou bude mít, musím nějakou zbraní. Ano, zkusím, co tam bude namontovat. Jo. A to je dobrý. Máš. A celět. Jo. Dobrý. Ano, no, tak. Prosím, že upravím. Třetí hodina, ještě hodinku. Budeme se pak někam podívat. Ty loupeníčko. Je tady, my tam máme vytvořit. Jo, jo, tak ten má ten velký. No, to bude. Aspoň dám takovou bych věděl. Čekaj, já se kvůli kýdla se musím štahat, to zase takový hrad tam nebude. Tak, jo, já si půlku. Takhle. Stačí. Bloky, nevím, no. Občas se někdy někam propadne občas. To taky nebude. Každý náš. Já šlo na chvál. It is a pleasure to serve. Tady. Já myslím, do tebe pajky ty. Jídlo a tak. Já totiž hraju ještě simultánně v jednu pozici. Hraju jako sám. Pak to mám občas gulag. Takže si myslím, že to mám v téhle hře a to mám v soukromí. A nic, no, to jdeme už pomalu, ne? Se tam už budou pomáhat, už budou běhat ještě a jednoho, dva zombíky dáme. Jdeme se podívat. Tam nám paní odešla. Máme. Kdyby to chtělo tu kuš, no. Měle udělám workbench. A pojď. My senses have picked up something. No, přímo do srdce to dostal. A já půl takticky na tom. Epicet je.
Jsme taky potřebovali nějakou masičku. Ty jo, ona mi se neviděla. Marka. No, ty jo. Dělá kozy, ne? Já ji sotva vidím. Zvířata tady mají senzi. Pojď masíčky, se pán. Ne, to ale je už jsem jednou bouchnul. Pojď mi stávajícím. Chvilku už to tady vyrobí, se nám rozední, to je paráda. Ještě musíme opatrně, no. Jednou zombíka dáme. Dva možná. Jako musíme si dát pozor na medvědy a pejsky. Když bychom museli naše machine guny. Zase, když náboje ještě nevyrábí. Mám si bajkot. No. Baráčku je tady. Nikde nikde. A chlapička. Vidíš mě? Vidíš mě? Aspoň vylezou ty, co? Co jsou zalezlí zombíci? Střelba nikoho? Nezbudila. Tak jo. Nejdřív do vedlejší budovy. Ty já nevím, to když co počítají všechno do toho claimu, jo. Tady se podíváme. To byly firmička, firmka, ne, máme tu ráčnu, já si něco rozjedu. To se nám to tady znova rozpůjilo, to je bouště. No ale svapné, že je to. Sedí na kráme. Aha. My senses have picked up something. Neví, kolik jich je.
Blade, c'est pas mal. Oh, zombies, bébés, caravane. Takhle, on jich je tam víc. Já ztratil hlavu. Co jste tady měli? Dňášky. Jo, vy nemáte střechu, on tady prší. Great to see you, Master. Co tam máme do stroje? Tohle. Tohle. Maso. Maso kosti. Tohle dotme. Zastavíme. Dobře. Co bylo, že mi tam podlavě rovnou za mlouvátkem? Co mi to bylo tady? Jo. Polovin. Zatem. Vypečená kuky. Všechno rozmlácený. Další pán, tak pojď. Zlévo, ty mě lekat nebudeš. Máte tu nic až veliké H. Schodí, výborně. Co to je to? Ty vole, ještě si tady dopadnu, ne? Tvrka. Nemáme si to kluka.
Tohle je co ty a zase pečku. To tady hadry, jo. A peče, tyhle, to jsem si mohl myslet něco takovýho. Tak hle, ještě tak rychlosti proběhne. Takže tady hlídně nahoru pět. Tak vidíme, jak velká díhura tam zůstala. Master, we are not alone. Ale, ale. Fuj, tady boss. No, ještě, že máme ty domlouvátka. Tady je lubedná. No. Já to ale nechci nosit. Pak člověk pomale. Počkej, je, tak umíme. Tady byste byli. Koupelně, ale. Aha. Dobře. Tady přehlíd náboje. No, náboje, no. Podělej. How may I assist you? No, odlehčí mi hodnice. How may I assist you? Tady s tím jeden ten. Ale ne, už. Tak. No, tak nastavujeme quest na clear. Počítám tak 5 až 7 zombíků. Karavanem víc teda. No, ale kuchy měli nahodně. Tak, podíváme se, jestli jsme střelbou nepřilákali nějaký další potvory. Ne. Ne. Mám něco sklidit, není kde. No, slyším vlka. Haha. No, on se vrátí. Dobře. Probrali i zombíky. A jako masíčko, že jo. All systems go. How may I help? All system go, tak my ti taky dáme go. Tak tady už víme, že vystartuje jeden, tady je to podle rozbitý. Tak kde se šlo? I've got a bad feeling about this. Klimboši. Já, kupila jsi tě?
od výsekno a loot. Po každej chcete. All systems go. How may I help? Tak, help me. Zavřeme dveře. Haló. Moje drone, vole, ty dostaneš jednou takovou ránu. Ty už nezlítne. A kde je ten druhý lojzáva? Drhne nohou. Je. Jsi na střeše. Bogde. Jo, kolo, vole. No, do toho objevili. Na to máchání. Hello, who's there? Počkej, já začnu tady krát, co mě to podbere. Nebo taky ne. Kde je ten pán? Je ten pán, co tady vyběh minule. A už. Hop, saj, saj, pojď. Jen si tam zůstaň. Master, we are not alone. Já ti dám tady ptáka. Nepovrejte to, já chci taky nějaký loot. Bude napínavý ještě. Tak to uděláme. Jo, jo, jo. I've got a bad feeling about this. Nic neslyšel, že? Lepší než slumičem. Vezmu tento trigger. Falešní stěny, fuj tady co.
Voilà, c'est embarqué. Michiké dans le chat. Allô? Šeskový ruce. Tady máme jaký? Pětkový. Čekaj, čím se to opravuje. Repair float. No. Takhle. My senses have picked up something. Jo, tak něco sem leze, co mi? Potom putná. How may I assist you? Tak. A jde. Co se něco propouchalo? Ne. Necháme tady se věnovat zábavě. Vítáme, panička. Kukátko. Kukce kukátkem. Tak to asi jediná představení. Asi jo. Přičelí mi, no. Tak, utíkáme. 9 hodin, ale... Taký... Kolíčka nebylo, ne, jenom brká. Brká si stečte. Přece taky nevyrostla, jenom bítko. A jen pytel. No. No. Pomáme to přes les. No, jestli do nás nevyběhne nějaký exhibicionista. To jsme tady šacovali. Jo, to jsme šacovali. Ale máme paní. Nadržená. Prepare for conflict. No jo, my zase jo. Bude konflikt, pojď. Turist. Dálí služby nechcem. Tak. Pojď, já ti naběhnu hezky na rovinku. Majdalinka a polínka. Oj, oj, oj. Jo, něco chybí. No. Ta se ztratila hlavu. Tak, ten blekotá, mekotává. Co tady? No. Já se divím, že to nic není, když jsem tady už stokrát šel a stokrát jsem se vydat. Nikam, tam se ještě nikdo nevydá. Máme. Co tu máme? Jo, tady jsme ještě nebyli. Prasátka. A nechci plitva patrony. Silo. Tak. Trajde. Slyšíte? My senses have picked up something. Jo.
veterinari qui, katerité, tam mi nepůjdem, koukám ty dvě boudy, což by mohlo znamenat dva pejskové. Zajde, jo. No. Tak. On má lepší dostřel, asi. Se porovnat. Ten je zrovna tohle kuchy. Se podíváme na dostřel. Staty. 32. 4. 13. No jo. To mají slepice a zajíci teď. Je vypsaný, bude radši střílet. Brkal. Teďka si dejte za klobouk. Taková je prodám pro jídlovi, jo, když už budu. Jsou to ale. Tak, Trejdříku, jak jsi se vyspal, co? Something you like? Well earned, traveler. Well earned. Gravedigger mode máme několik, já vezmu si od tebe pipe bomby. Jo, takhle. No, tohle. Jako bicykl už máme. Jo, to je asi 10x jídlo. Nebo tady mílý mod bandy. Ale hlavně ten mílý mod. Tak, teď ji prodáme. Teď ji prodáme. Prodáme. Tady lidi taky nebereme. Co tam bylo kolik? No a to si necháme vybět. Co tohle chceš? No. Restart pro 7. dne. No. Pleasure doing business with you. To taky potěšit jim s tebou. All systems go. How may I help? Takhle. Use. No. A ještě znova. Jdeme si to odníst domů, to jsem od něj nevzal quest, jo, až jsem ten. Nějaký blbý. Tak podíváme se. Na suplajko, jasně. Vydá do země, kde se nikdo nevydal. Jo, počkej, abych mohl. Až vyjdeme tady. To nikde. Tak. No. Dobře, tak luk si vydáme. All systems go. How may I help? Sleduj tu parádu, jo.
Jurské kolo. Výletník. Výletník. No. Ach, to tady ten úžasný dopravní prostředek. Jako dobrý, když si ho nevyrobíte, nebo nedropnete, nebo nekoupíte, že dostanete také zadarmo z rewardu. Což je jako na jednu stránku dobrá věc. Tak, já jsem si chtěl dát. Nedávat náboje. Já už teda odložím. Já jsem to sakra. Tak prostě jsem to tak dát to do toho. Tak odložíme luky, dokud nebudeme mít pak nějaký pořádný luk. S tímhle strašidlem. Používá zbraně, sice ta střelba přitahuje pozornost, tak něco pěkného, jo. Těmu to dává snad furt to samé. Palčic, a tak. Příště to brát nebudeme. Tak, co tady? How may I assist you? Tohle si vyjmeme, tohle. Taky dáme dolů. Tohle. Takže. A po. Vypálení na každou příležitost. To vypáme. Sem. No. A ne, jsem chtěl tak. Tak. No, ale nejlepší už pomalu budu muset dodat něco na ten datum. Mám stačí troška. No, musím takhle. Vybrat to supply, no. Fire. Fire. Já se tam venku něco štrácha. Tady. Incoming enemies, prepare for conflict. Tu je někdo? Ještě nějaký zájemce? 700 metrů, ty jo. Bude kom. Ha,
Uvidíme. Uvidíme, jak tam pojedem. Počkej. Tam přeji potom po cestě. No, pojede to. A počkala. To mění situaci. Ty vole, ale až jako tak úplně do pryč. Sakra práce. Akorát bych ten airdrop, jo. To já nevím, jestli... jestli zase neskončíme tlamičce kočičky. To vede ta cesta. Moc navedela. Děláme takhle. Kolo si vezmeme. Tak, kousej sem. Tady si dej náboje. Dej si plánu, bačkory. Máš čím střílet. Tak. Dáme si bedrouku. A ještě jedno. Tak, bedrouka. Tak. Můžeme to zkusit, no. Si to lupem. Tam nenatrhnou něco. Nějaká odolná hodka. Tak, do jistotu. O, tamhle je točička, tamhle je... Dajko. To je pokus kumník, jo. A pak je... Jo, ale tam si něco, ale svatý. Hej, tvoje takový údolí. Piči.
senses have picked up something. Zajďme to všechno. Jo, ty vole, jen tak tak ty. A zdrhej tě do báze. Kašleme, vole, na nějakýho toho. Další Lampert, ty vole. To ne, nevš, baví vás to, vole. Okay. Pojďme do zeleného. Jole, na srabáka. Jsme jim pěkně zdrhli. No, tady jsou naši starý známí. Pionýr. Ty vole, Peňa. Ne, ty vole, co a blízko báze. Jako my bychom ho zabili, ale... Byl by to... Byl... My senses have picked up something. Jo. Obloučkem, toho medvěda nenatáhneme. Co je tady medvík? Ještě zatlučuji. Super, tady. Kolik vás tady je? Se neznáme, tak se ke mně hlísej. No. A, teď mi ti železnou. Telefonem k domovu. K domovu. Vyložit tam ty poklady. dramat je. No. Přeba jsem nekoukal, co jsme tam dropli, ty je. To bude zase v panice. No. Co tady ty doufám, že plácám starým, pak tam dobrý nikdo nemá. Co někdo v nás na návštěvě? Ale to má to být tam klik. Musí tam někdo zkratku nedělat. Tady jdeme do mě. Tak. Dvěrka. Takže. Takže mod bundle. Čutuk. To je zajímavé. Kaž. Ohohoho. Skopa. A. No. Ale. Aha, to je dost podobný.
Eu lucro. Tohle zatím nemáme kam dát. Ale tady zkusíme. Double barrel shotgun. Jo, jako je to dvouranovka, ale... Počkej, to uděláme jinak. Takhle a podíváme se, co jde nad spacem. Hodině to hodí nad spacem. Má 14,9. A ten to bude účinnější tě. Stará klasika, no. A dokonce tam jsou i dvě. Dvě komůrky, že jo? No, tak v tom případě... Tohle bude zase na to. Je takhle, já mám to samé ještě jednou, takže... Modify. Asi tam čokr. Dáme tam tohle. No aha. Tak, jsme to zmodifikovali. Takhle. Pistolka. Uděláme s tyhle flusátky. Takhle snadno přebijem. A jako s tyhle měřovače. Dobrá, jako no. Jo, plamínek smrti tam. Co, slušný bandly. Tak. To si necháme tady. To už použil taky, byla pěkná, jako neže ne. No. Máme tu záložku pro trader a tady. Tak to tam je nece, nece. To se učit nebude. Jo, ještě. Takhle. Tady já se... Tak. Uděláme se, co dostaneme tady. Oh, zápalnej už mám. A ten drát je dobrý. Punk. Vlastně. No, až na to třeba pak lepší. Tady už máme, že jo, dvě vlastně tam máme. A tam z toho nadspat nejde, protože to je jenom čtyřka. Tak, sedinka. Super corn, pumpkin. A dostali jsme i pan ploty. A food bundle. Chili dog. Pěkně. Takže. Semínka, super. No ty mody.
to rozdělím, kdyby náhodou se něco nestalo. Nepřijdeme o oboje. Si můžeme tady. No, to zatím nepotřebujeme. Takže antibiotika, ale máme dost. Painkillery, medicky, tohle. Bardelu jsme se zbavili. No, ty máme jak moc lovpiků. Na to, že to nepoužívám, já to nebudu teď u sebe nosit chvilku asi. Máme radši víc místa v inventáři. Tak. Ready for duty. Inventář je dobrý. Jenom. A to si vám rovnou, protože mohla to žít. Tak, najed se. No, jenom tak teda. Je herní čas. 16. Tak, bude pokus 2. Na kolo se vykašlu a poběžím tam rovnou. No, pistolka mi udělala radost. Šesková pumpička, dobrá. Sice na dva náboje, to je dobrý. Kolik máme pití? Co jsme si dali na regeneraci, jo. Bude vajíc, to bude akorát. Aspoň trošku regenerovat, přiběhnu. No, okej. To je 600 metrů, ty. Budu utíkat tak hodinu skoro. No, no tak ti dáme pauzu chvilku. To je hrozný, ty. To už tam má jakože kardio a running with gun a takový ty regenerační. Jsem ho právě udělal takového víc akčního. Si říkal, že si víc věcí dropnem, než to, lootnem, než aby jsme to vyráběli. Počkej, jako, aspoň zkusíme. Tak nic. Okay. A daleko, to se můžeme vyťašlat. Mobil. Ještě všechno normě. Jo, já jsem slyšel i to bouchání, které jezdí. Jsme poměrně daleko. To je tím takhle za den. Mop, nebo je to lůžko? I've got a bad feeling about this. Tenhle plazič totiž útočil na nohy dřív, lámavý.
Nada fala em cá. Oxi. Tô bom. Ah. Não. Kolážně, tam je vyšší ten. Je ten nám tam přijde jako bonus, ale něco tam. Něco tam vyvádět. Tak počkej, si prohodíme takhle. Na příhodně. No, až tady uděláme questík. To si to mám. Dobrá. Tady nám to tam spadne. Ty trevíty. Nevím, nevím. A nevíme, že přijdeš. Akorát. Vole, jsi tam. Master, we are not alone. Musel se plazit to. Tak jeden je dole. Ale. No, ale kde tam sedel? Samozřejmě vzdálit 25 metrů. Bylo jako jinak, ale... A on přijde. Master, we are not alone. Nejsme, no, nejsme. Je to další vývoj, jdu čapcou. Co to se za počasí? A zdrhej,
Ale nemáme čas zdržovat se. Máme vás mlátit později. Tak, drzen. No. Já nevím, proč si začínají, když se neumějí prát. No ty vole, to je, on to má před kostelem a on tam má svícen. To je to ukrad. Prázdno, žádná pošta, smutný. No. Ty vole, má pixely. Tak, utíkaj, pionýr. Ještě nabereme druhý quest. Tak. Časí, to je hodně atmosférický. Tak, onem chaloupka na kuří nožce. To je samý plechovky, to ne, že bych si stěžoval, to železo zadarmo, ale to tam nemůže být k sakru něco lepší. Takže máme loot na 100%. To trošku stěžuje, jo, ale chci to zase přehánět. Sora, you've made my day, and here is your payment. Yeah, the piece that keeps putting me to. Do you think you can help me well already? Let's get the ball rolling. Yeah. Так, я перетерял антенна. Ну, ты вообще про нас ничего не знаешь. Už mám už všechno lepší než ty. No. Peace be with you, my friend. Vlastně s tebou taky. No. Tak, podíváme se kam. Oh, to je tu připadáčku. 19. A to tam zaběhneme večer nebo ráno. Je to kámen, ale vždycky koukám tě. Je to kámen nebo medvěd. Raštíš do toho, dělá to. Je to medvěd. Tak. Maličku.
z toho moc nebafám. Tak. Tak, uklidíme si bordely. Sem, tam. Myslím, že já jsem tam zase nechal narval ty náboje. Prkníka. Nedáme je pryč. Většinou s sebou vás tak. Tak. Nic, přátelé, já si tohle nechám až na tom, až na sobotu asi, takže se s váma loučím a v sobotu zase pravděpodobně ahoj, zase příště.